Tak čau, je tu další video z přestavby karavanu. Takže vnitřek garáže už máme hotovej. Vypadá to takto. Je to z OSB desky udělaný. Nějaká osmička asi to je. Takže jsme to udělali takhle kolem dokola. Já vám potom hodím tam fotky, jak to vypadalo ještě. Takže udělali jsme to schválně takhle. Takhle i ty boky, aby byly. Tady potom ještě mě čeká vyřešit trošku elektroinstalace ke světlům. Myslím, že to ke světlům, je to ke světlům. Takže to mě ještě čeká. Tadyhle nějak zafixovat ten kabel do té drážky. Přesto bych jsem asi hodil nějakou lištu nebo nějakou desku spíš. A ještě musím promyslet, jak to vlastně bude dál, jak to vlastně tady bude pokračovat. Jinak ve zbytku karavanu tak je to furt stejný. Pořád stejný bordel. Já to tady dám na stranu. Nevím, jestli jsem to ukazoval naposledy, ale vyházal jsem věci z koupelny. Jo, to jsem ukazoval, zase vlastně silikonoval. No, takže teďka tady budeme řešit koupelnu, budeme řešit tadyhle kaslík, aby nějaký byl. Něco se musíme vyřešit a na podlahu budeme dávat OSB desku. Takhle to navíc ještě chce prošroubovat, nebo se to prošroubovalo. Chci prošroubovat, takže ještě to tady trošku zpevníme, prošroubujeme tady šroubem. Tady vymyslíme nějakou bednu. Na spodek dáme desku a budeme vymýšlet nějakou vaničku. Tadyhle by možná mohly být šoupačky. Plastové šoupačky, aby se cákalo na ty dveře. Možná, no, možná něco vymyslím. Uvidíme ještě. To nás ještě čeká. A tadyhle musíme ještě zadělat ty díry. Nevím ještě čím, ale něco na to vymyslíme.